geografie, anebo kdybychom ty stejné písničky slyšeli zítra, tak byste se pohybovala nebo vyjadřovala v jiným způsobem. A vy jste mě slyšel poprvé? Tak nic z toho není choreografie, ale já jsem přesvědčená, že člověk, který stojí na pódiu a něco sděluje publiku, že je důležité do toho zapojit vlastně všechny složky toho lidského bytí. To znamená, já si myslím, že ten pohyb je důležitý, barvy jsou důležité, je důležitá energie, je důležitý prostě víc věcí, nejenom prostě stát na místě. Všechno vzniká spontánně, tak to je odpověď. Chtěl bych se zeptat, jak vzpomínáte se vstupem doby na film Želary a jestli byl nějaký filmový počin ještě po té době? Ano, byl. Vy máte mezeru vzdělání, po Želarech byly tajnosti. Takže a na Želary vzpomínám ráda samozřejmě a dokonce jsem na ně narazila u New Yorku v obchodě, je to tam k dostání a ten příběh je krásně zaznamenaný a hlavně zase já jsem byla teda očarovaná tou zázrivou, tou přírodou. A měl jsem na mysli pak Spojené státy. Jestli nějaký film byl? Ne, od té doby jsem netočila žádný další film od tajnosti. Není čas. Tvá nejoblíbenější role, já vím, že nerada nám říkáš. Růžové sny Jolanka Topánka, samozřejmě. To bylo prostě, už v té době, když se to natáčelo, tak jsem si říkala, že tohle už se nikdy nemůže asi opakovat. Máš čas poslouchat cizí kapely a zpěváky a zaujalo tě něco, ať už z českých nebo amerických nebo jakýchkoliv interpretů? No, já jsem spíš obdarovaná, takže když někde koncertuju, tak za mnou přijdou třeba muzikanti, kteří je zajímá můj názor, tak si to CDčko si udělám, čas poslechnu a ozvu se jim. Teď jsem třeba v Moskvě dostala duet takového pána zpěváka s jeho paní a na lidové motivy nádherně upravili písně, takže se chystám jim taky napsat, ale se mnou je to tak, že když hrajete každý den na nástroj a zpíváte, tak prostě to ticho je nutné, aby člověk mohl se zase znovu nastartovat na další věci, takže moc hudbu už neposlouchám. Ano, individuální otázka.